Čau, já jsem Seneček 11 Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího random vlogu. Právě jdu ze školy opět, dneska jsme to měli úplně v pohodičce, protože za prvý jsme měli od 9, za druhý jsme měli až do nějaký 11 zhruba, teď je nějak před 12, myslím, že 11.39, takže mám spoustu času zase, takže super. Co se týká víkendu, tak o víkendu jsem, za prvý jsem upravoval videa samozřejmě, Eurotrack, co se týká těch let's playů, co jsem natáčel ještě před tím srazem, tak ty už mám všechny upravený a pak jsem tak nějak chilloval, protože jsem se potřeboval taky odpočinout. Ale tak jsem trošku tak hrál, tak, takže v pohodě. A zkoušel jsem třeba například jeden mod do Eurotrack Simulatoru 2. TSM, je to na mapu, že tam máte i Afriku a tak, jen tak pro informaci, možná, že na to natočím potom někdy, ale uvidíme. A pak ještě něco jsem zkoušel. A další věc taky, navrhoval jsem, konečně jsem se k tomu dostal, ano, navrhoval jsem taky vzhled těch našich náramků. Super, hele, je to tak jako, ještě se to musí trošku vychytat a tak, ještě se to musí tak nějak dořešit, ale chtěl bych to, co nejde, nebudu říkat, dokdy to bude, protože prostě to ještě není jistý, ale já fakt nebudu říkat, dokdy to bude, ale budu, aby to prostě nebylo, že potom budete čekat, aby to bylo do nějaký doby. Takže nechci říkat, dokdy to bude, ale říkám to takhle, že to prostě chci, aby to bylo co nejdřív a už se to prostě plánuje. Se to plánuje už dlouho, ale teď už se to opravdu plánuje, protože jsem se pustil naplno do toho vzhledu a plánování barev a všeho prostě, takže potom uvidíte, jak to bude vypadat. Až jim to pošleme jako ten návrh těch náramků, tak oni nám potom pošlo ještě takovej, dalo by se říct, no prostě takový náhled, jak to bude vypadat a ten možná, ale ještě uvidíme, tak ten možná potom dáme jako takové ilustrační nebo aspoň ho sdílíme třeba na Facebooku, jak se nám to líbí a potom uvidíme. Každopádně bych chtěl, aby to bylo co nejdřív už. Co se týká tohohle týdne, tak za tenhle týden chci stihnout fakt dost věcí. Řeknu vám z toho jenom část věcí, ale takže za prvý chci třeba stihnout upravit ty let's play z toho srazu, protože to chci, abych uploadl ještě před odjezdem na Šumavu, protože že jo, potom v neděli odjíždím na Šumavu, tak to chci mít brzo hotový. A potom taky další, co chci, tak chci například natočit ještě něco, co bude ještě před, nebo to bude prostě se různě střídat s tím Eurotrackem třeba, protože že jo, nechci, abyste měli teďka na Eurotrack úplně pořád, aby to nebyl prostě pořád jenom Eurotrack, takže možná i něco dneska natočím, to ještě uvidím, ale chci prostě něco natočit ještě dalšího, co bude ještě tak jako mezi tím, aby prostě to nebylo pořád z té jedné stejné hry. Takže ještě nevím, možná mám docela chuť na Hexit, takže možná natočím Hexit a s tím, že ještě potom musím si přetáhnout některé věci do Noťasu, plus věcí, plus si tam ještě udělat místo, takže úplně nevím, jak to udělám. Každopádně, protože si samozřejmě budu brát, jak už jsem to několikrát říkal, tu externí střihovou kartu, nebo spíš nahrávací kartu, tedy na tu Šumavu, takže no, prostě si vezmu jako předtím a pak ji asi vrátím zase, až přijedu, ale ono to akorát vyjde ten čas, těch 14 dní, po kterých se to může vrátit a potom prostě to tam na Šumavě občas něco natočím, ale bude to, jak jsem říkal, už několikrát v HDčku a bude to asi kratší většinou, ale uvidíme, ale těším se na to, bude to zase takový speciálnější, protože to asi většinou budu natáčet venku. Takže bude takový, musím si teda sebou musit jít i mikrák a takovýhle věci, ale bude to super, si myslím, takže jsem na to dost zvědavej, jak to tam všechno bude probíhat a tak. A samozřejmě tam nebudu jenom natáčet, že jo, budu tam chodit i v lese a tak. A tam možná, že zrovna i něco takového speciálnějšího udělám, ale to se nechte překvapit. To všechno ještě uvidíme, jak to bude probíhat. Každopádně se už tam hodně těším, protože to je taky prostě dobrý místo, takový člověk si tam prostě odpočíná, tak určitě možná i pojedu do, určitě i možná, jasně, tak jako plánuje se, že pojedu zrovna i, protože to je ne až tak daleko třeba německých hranic a rakouských, tak možná pojedu i někam do zahraničí od tam, ať uvidíme, hele, jak se to všechno vydaří. Každopádně se na to těším. A co se týká toho třeba, co tam bych mohl natočit, tak samozřejmě nebude se to sekat kvůli tomu, že to bude nahrávací kartou natáčený, že jo, to je jasný, ale i tak nebudu tam asi natáčet třeba, nevím, no některý náročnější hry, protože potom to není třeba až tak tolik kvalitnější, nebo není to tolik kvalitní, takže přece jenom spíš něco takového asi,
co není až tak extrémně náročný, ale přitom to natáčím normálně. Takže třeba Hexit, klidně si tam odtamať můžu natočit. Eurotrack si myslím taky. No vlastně všechno odtamať můžu natočit. Nevím, co dělám. I Battlefield 4x tam je problém, že tam nebudu mít net. Jde dál, líp řečeno. Tak tam se ještě dostanu jedno navazující téma na to, co se týká netu. Protože, jak si já jsem měl asi, myslím, že 400 MB dat jako na měsíc. Ale teď mi to rodiče zvýšili na 1500, čili 1,5 GB, což je úplně super, protože teď na tu Šumavu se to bude hrozně hodit. Já jsem počítal, kolik minut bych na to mohl uploadnout, to bylo myslím ve 480, jsem to počítal jako randomů. Tak to bych mohl asi, myslím, že nějak zhruba hodinu jsem počítal, jo. Bylo to tak orientačně, ale zhruba hodinu bych přesto mohl. Samozřejmě nebudu přesto jenom uploadovat randomy. Nějaký random přesto asi uploadnu, ale budu se snažit je dělat kratší a udělám jich prostě pár, jako třeba, já nevím, třeba jeden až přijedu, víme, že odtamtať je nějakých prostě pár, ale budu se to snažit hlavně uploadovat přes nějakou Wi-Fi, kterou tam snad někde najdu, aby to prostě, abych si to nevyčerpal hned ty data. A normálně let's play přesto samozřejmě uploadovat určitě nebudu. Ty budu uploadovat z nějaký Wi-Fi, kterou tam snad někde najdu. No, v nějaký kavárně tam bývala nějaká Wi-Fi, tak doufám, že tam bude. A tak tam asi budu trávit dost času. A ono to se bude taky hodně dlouho, takže já fakt nevím, jak tohle to bude. Tu krosokalka mucha. Takže fakt nevím, jak tohle to bude, ale chci prostě otamať aspoň něco uploadnout. Takže minimálně, kdyby to nevyšlo s nějakou Wi-Fi nebo tak, tak minimálně bych vám to uploadil, až bych se vrátil, no. Takže z toho důvodu si chci i něco do zásady prostě na to natočit nebo tak. Ale tím, že tam budu mít vlastně i takhle data a myslím si, že nějaký multiplayer, takže nejsou asi nějak extra náročný na data, si myslím, jako třeba ping, nevím, jak by tam byl, ale jakože bych přes data třeba i nějaký multiplayer natočil, takže myslím, že to bude zase takový zajímavý, jo. Pak mě napadl i jeden ulítlej nápad, který ale radši říkat nebudu, takže nevím, proč to tam začínám, ale No, to radši nechtějte vědět, jo, ale to určitě dělat nebudu, protože to bych si vyčerpal všechny data, ale to byl takový úlet, jo, menší. Každopádně, já myslím, že už je to pro všechno. Dneska teda budu upravovat asi ten sraz Eurotrack Simulator 2. A to bude rozdělení, nevím ani na kolik let, prostě na nějakých pár to bude. A pak uvidíme, hele. To je jedna věc a potom podle času, kolik ještě zbyde času, tak třeba potom natočím ještě něco dalšího. Jakože nějaký ještě let's play nebo něco takového. To uvidíme podle toho, kolik nám ještě zbyde času. Co se týká zítřka, tak tam to bude podobný, jako to bylo dneska, čili zase budu mít od 9 a budu mít zase tak nějak jako do 11, takže to je úplně v pohodičce teďka. Úplně pohoda. Takže se na to těším. A zítra pak tam taky budu nějak ještě zpracovat některé věci a připravovat se na tu Šumavu, připravovat se nějaké věci na to a tak, protože přece jenom to je docela dost věcí, co udělat ještě potřeba. Ani jsem vám všechno neříkal, co ještě musím udělat. To protože například jsem musel některé hry nainstalovat na Notas, protože tam nemám všechno, že jo, třeba Hexy tam nemám. A abych to potom prostě měl všechno, ale zase zároveň abych tam měl dost místa. Takže uvažuju, že si snad koupím ještě před tím odjezdem třeba 3 TB disk, jako ne externí, ale interní do kompu, abych si tam přitáhl pár věcí a potom měl všechno sebou volný, ale uvidíme, no, protože jak to tak znám, tak odtamač si přivezu ze Šumavy strašně moc dat a nevím, jestli to tam potom budu mít někam kam dávat. No, uvidíme. Každopádně já se s váma už rozloučím. Pokud se vám tohle video líbilo, odnažte video lajkem. Pokud chcete být informovaný o další videí z kanálu Gamekeeper, prostě zadejte odběr nebo subscribe. Já se na vás budu těšit. Loučím se a čau.